odpočíváme v těch hodinách, máme dva, tak si představte, že máme 44 hodin asistovaných a to už je znám celkom. Jo, to už je se tak námovicky znám. Takže to je ode mě. Že se mi zdalo, že někdo se hlásil k tomu. Tak já teda nejsem Karolín Plačko, bojím se na finance, ale jak tady právě kolegyně říká, se má platová třída, tak já protože léta jsem asistovala v Praze, teď jsem teda v soukromé škole, tak to je něco jiného, tak třeba základní škola Truhlářská dokázala z magistrátu vymoci i devátou platovou třídu. Jak to paní ředitelka dělala, netuším. Tak děkuju. Ještě tady. Dobrý den, Karolínová Mělník. Já jsem se jenom chtěla podělit o naši zkušenost na naší škole. Nám už asi okolo 7 let platili rodiče asistentku. Máme asistentky na celých prvních stupních ve všech třídách, to znamená první hodiny. Úvahy je většinou tak 15 až 20 hodin. Takže při dobré spolupráce s rodiči to v podstatě jde. Samozřejmě tam máme asistenty, který máme přímo i na žáky, ale to jsou asistenti do třídy. Tak děkuji. Vypadá to, mně se teda zdá, že teď, no ještě někdo se hlásil, že to je možná teďka nějaká taková etapa, že vlastně se ty zkušenosti s využíváním asistentů množí a můžeme doufat, že třeba bude s tím pádem se zvyšovat tlak na to, aby se dostali do nějakého regulérního financování, že možná když vydržíme nějakou dobu. Mě teda připadalo zajímavé, že vlastně pořádně ani nevíme, na koho bychom se měli obrátit, kde vlastně žádat, aby se v této věci něco změnilo. A zatím to teda vypadá, že peníze získáte jenom za předpokladu, že vedení školy, ředitel, vy nasadíte veliké úsilí na to vyzobat někde nějaké příležitosti a zkrátka dobře být neúnavní. A ještě můžu k tomu poslední klidně bez poslední závěrečnou větu k tomuhle financování. Já jsem prostě časem zjistila, že asistenta můžou vykonávat pouze andělé, protože prostě musí být morálně a vědomostně na výši a vlastně nemít vůbec žádné požadavky. Takže tady vedle mě se tím anděl moc děkuju, ale bohužel asi se mnou souhlasit andělé. Anděle žijí, že ho zničeno, takže... Tak, nějaké další otázky? Asi financování jsme asi vyčerpali, že? A potřebujete se něco dalšího zeptat? Já bych chtěla tě nejspíš zajímat. Já jsem Barbara Traborová z gymnázia Hořelice, učím tam angličtinu a mám, spíš mě zajímá teda ten Fulbright. Tak už jsme trošku mluvili o přestávce, ale ještě jsem se chtěla zeptat, když jste mluvil o tom, že třeba jste si rozdělili v úvaze hodiny, jakože třeba jste učil 3 hodiny, když je 4 hodinová dotace, třeba jste učil 3 hodiny a asistentka 1 hodinu. Jak to jako potom bylo, že organizačně jako úvazkově v rozvrhu nebo i jako s financemi, že jo? Protože vy třeba máte v úvazku 21 hodin, tím pádem jste měl jakoby tu 1 hodinu, kterou ona učila, to bylo mimo ten úvazek nebo... Já vám rozumím. Mě vlastně díky tomu, že jsem měl v hodině asistentku, tak se mě nesnížil žádný úvazek. Já jsem tam byl vždycky v té hodině s ní, takže já jsem měl úvazek plný a ona se mnou v té hodině pouze spolupracovala. Můžu ještě já k tomu zapobrejta. My máme problém s legislativním uznáním vlastně, nebo jakoby v tom současném zákoně tady ty asistenti ve výuce angličtiny v podstatě tam nejdou zahrnout. A vždycky musí být ve třídě i učitel. On tam prostě z právního hlediska ten asistent Fulbrightu nesmí být sám. Jak to potom dělají na těch školách jednotlivě a dál s tím pracují, tak to se velmi liší. Někdy ty studenti si to přejou hrozně, aby tam ten učitel nebyl, ale a mohli se s ním popovídat chvíli o konverzacích sami, ale správně samozřejmě by to nemělo tak být. Jo, ještě jste zmiňovali, že třeba ten asistent byl v jiných hodinách, ne anglický, tak jak třeba, když teda, v jakých hodinách, například třeba zeměpisu, nebo společenských věd, nebo jako, jak se tam potom to projevovalo, nebo jak ten učitel tam spolupracoval s tím asistentem, když neuměl třeba anglicky,
Bude se ta hodina byla celá v angličtině potom? U nás na gymnáziu vlastně se učí matematika v rámci toho programu KLIP, kde vlastně učitelé matematiky, vybraní učitelé matematiky vlastně to vyučují na počítačích a používají k tomu celé to názvosloví matematické v angličtině, tak tam vlastně na začátku toho projektu tam působila jako odborný garant té slovní zásoby, to je to, co já vím. A potom vlastně u kolegyně se vyskytovala hodina tělesné výchovy a jestli ještě někde. Tak v tom dělociku a tam si připravila část hodiny a třeba když ona byla zkušená v tom basketbalu, takže vedla toto. A ještě k tomu právě Fulbrightovi nadace, pokud tedy máte toho asistenta, tak tam zase finančně to je zajištěno právě od Fulbrighta, takže to je ta výhoda, že učitel má normální úvazek a není tam nějaký finanční problém. Děkujeme. Já jsem tady přesně paralel, sám ještě zvedla nějaká ruka. Dobrý den, já bych se taky chtěl zeptat na Fulbrightovu nadaci a základní školství. Je nějaká šance získat podobný model pro základní školy? Zatím bohužel není. Všechny v podstatě finance, které máme tady na ty asistenty, jsou z americké strany. V České ministerstvu zatím nemáme od nich příspěvek na tenhle program. Mívali jsme, co se týče základní škol, program pro výměnu středoškolských učitelů. A ten byl taky plně hrazen z americké strany, americkou vládou a ten bohužel skončil. Ale na několika základních školách probíhalo to, že se vlastně ti učitelé na rok vzájemně vyměnili. Takže bohužel, jestli budeme mít nějakou zpětnou vazbu, že by se dali použít takový asistenti i na druhých stupních základní školy, můžeme o tom začít uvažovat. Já k tomu dodám, že nevím, jestli to ještě existuje, ale v rámci Erasma existovala výměna asistentů po Evropě. Znamená, že nebylo zajištěno, že budou zrovna mluvit anglicky, jo, ale byli tam lidi francouzsky mluvící, německy mluvící, možná taky třeba finsky mluvící nebo bulharsky mluvící, ale nevím, bulharsky možná ne, ale tak tohle to vím, že existovalo, protože moje dcera vlastně v rámci tady toho programu byla jako asistentka ve Finsku. No a vím, že mi říkala, že jsou lidi, kteří jezdí i sem do České republiky právě na základní školy. Tak ale to jsou asi 3 roky starý stav, tak nevím, jak je to dnes. Tak, máme samé takové praktické otázky, což rozumívám, že takové ty ideové tady byly zcela vyčerpány v předchozí části. Má někdo ještě něco na srdci? Dobrý den, jsem Skálová, jsem z gymnázia z Berouna a ještě bych měla jednu praktickou otázku. Chtěla bych se zeptat, do jaké míry pak se o toho asistenta musíme starat, kromě teda toho, že připravíme výukový plán a tak dále, kromě toho, že zařídíme ubytování, tak pak jaké jako další ještě věci můžeme očekávat. A to by třeba mohla nám odpovědět prakticky, jo? Jo, děkuji. I think I was quite lucky in that I had a lot of ongoing support throughout the time that I was working at the school. So of course there were practical things at the beginning where I was going to live, but on top of that, when you have an American coming to the Czech Republic, there's a lot of other like adjusting to life and culture things that I think happen throughout the year. So it's not only, you know, where am I going to eat lunches and where am I going to do my laundry, but there's, I think at any given moment people get homesick or they need some support or they have trouble with students, and it's really important that the more support you can give, I think the better throughout the school year. So no financial support, but it does demand quite a lot of time from the school, from especially the mentor teacher who's usually paired with the assistant who comes from the US. So it's necessary to give support in that way. Můžu ještě já k tomu teda, jo, za to chvíli do konce. My hradíme stipendium tomu asistentovi, který z toho tady pak těch 10 měsíců žije.
pomůžeme zařídit vízum, což je docela peripetie, a mají hrazeno základní zdravotní pojištění. Na té škole je, aby toho asistenta pomohli zařídit to ubytování hodné, on si ho zaplatí, ale aby ho nějak co nejlépe začlenila do výuky toho asistenta. A z mých zkušeností my se snažíme vždycky jednou za rok navštívit ty naše asistenty. A v podstatě téměř jako malé procento fungují jako asistenti, úplně minimálně jsem viděla ten koutičík nebo to párové vyučování. Většinou řeknou dneska už třeba tohle, už tohle. A já si myslím, že by se to dalo dělat rozhodně efektivněji, ale od učitelů slyším, že to je strašně práce a že to na to nemají čas a tak dále. Takže snažíme se k tomu navést, určitě budeme s učiteli dál o tom mluvit a v rámci přípravy těch asistentů, než na ty školy přijedou, tak děláme takové malé, říkáme tomu orientace, jak pro ty americké studenty, tak pro ty mentor teachers, kde vždycky chceme, aby ta škola minimálně jednoho učitele vybrala, který potom se tomu asistentovi věnuje a říká, teď musíš jít tam, teď potřebujeme tohle, tihle studenti a dává ty základní informace, protože oni tu představu o našem školství prostě nemají nebo mají úplně jinou, neznají, jak to funguje na běžných školách většinou a nejsou učitele. Já jsem jenom Michal Žvolík a jsem na Doušková školní psycholog a v poradní metody prevence. A ještě dělám supervizi učitelům a to jsou vlastně všechno tohle protíná nějak to téma těch asistentů, se kterým se setkám často. A to, co jsem tady slyšel, tak vlastně to beru, že je obrovský kus cesty někde daleko v nedohlednu, protože vlastně ty problémy, které já znám, tak ty jsou v tom, že je to přesně o tom, jestli to mají manželství, který jste zmiňoval. A pak mě napadlo, že když se tam ještě objeví k tomu asistentu pedagoga, ještě asistent žáka, tak jestli to je, co to je, manželský kruhelník, ale že jsou ty problémy, jak to nastavení té školy jako takový, jestli jsou schopni dát podporu, jakmile tam dochází k nějakým napětím mezi nima a jsou to ty neschody a případně vlastně jak to vůbec řešit a jestli může být to klima té školy stříc tím rozvrhem a podobně. Čili já když jsem viděl to téma, že bude nějaká přednáška nebo panel o tomhle, tak jsem zaplesal a musím říct, že to je hrozně fajn to slyšet a jenom vlastně přemýšlím, jakým způsobem to tam můžu vníst, protože opravdu to vnímám, že jste mílovými kroky daleko, protože takhle jako vyzrála spolupráce jako asistenta, nebo jak jste tomu říkali, to skupinové vyučování. Nebo... Jo, děkuju. No tak pro mě je to inspirace a teďka musím jenom najít vlastně, jak to tam vníst a jak to propojit do toho, kde vlastně to hlavní téma je nějaké přetížení a pomoc, jako kdyby to byl ten boj, kde jsou ty dva, kteří spolu bojují a setkávají se s rodičema, který je taky různě vnímají a podobně. Tak to tak. Nebyla to otázka, ale... Komentář, ano. Protože u nás ještě funguje jedna věc na druhém stupni, že není jeden třídní učitel, ale každý den třídní učitel má zastupujícího třídního učitele. A já právě zhodou okolností s tou párovou paní učitelkou, s kterou jsem byla ve videu, tak se mi i poštěstilo se k ní přitěž jako zastupující třídní učitelka, takže spolu opravdu trávím hodně času. Musím říct, že vlastně společně třeba řešíme i spousty problémů u dětí a i často jednáme s rodiči a jsme tam dvě a musím říct, že to je jako neskutečně přínosné, když přijdou dva rodiče, tatínek, maminka, že jo, a jsou teď chtějí chránit to svoje dítě a najednou tam sedí sama ta paní učitelka a má s ním o něčem jedna, tak je jako neskutečně bezpečné a posilující, když tam najednou jsou dva dospělí, kteří znají, ví ty problémy, ví o čem. A jako i tohle je třeba neskutečně jako pomocné. A myslím si, že to je hrozně fajn. Tak jenom jsem chtěla jako potvrdit, že i třeba v tom jednání s rodiči tohle může být jako hodně přínosné. Já pocit, že mám třeba vlastně tím, že
Já jsem tady se chtěla zastavit u jednoho názoru, který mě přišel teda dbálo, tady mě věci trošičku jako pomůžilo, ale možná to je, se na to dívám opravdu z pohledu té praxe. První věc je, že jsem produkt pedagogické fakulty Univerzity Karlovy tady, takže jak jsem třeba říkala, že jste odešla do praxe a měla jste prostě, měla jste 3 týdny, tak to přesně si pamatuju tu situaci, jo, že jsem opravdu, a že jsem se ze skupinou vyučování, že jako vždy pionýr, jakože, ale že třeba neumím učit další věty, ale umím prostě se učit, to bylo skvělý. Nicméně, tím, že prostě každý člověk si tím musí projít, ale musím se zase pedagogické fakulty, protože ve třetím ročníku to měly souvislé náseky, ve čtvrtém ročníku jsme učili vlastně s dohledem a v pátém ročníku to měly souvislou praxi. Takže nevím, jestli se něco zásadního změnilo, já jsem vlastně končila v 89. to zase není taková šudrá historie, byť je to v minulém století, ale protože pedagogická fakulta pořád dá papírové přihlášky ke studiu, předpokládám, že i tento systém stále dodržuje. Takže já si myslím, že i tam ta šance je. Ale setkala jsem se, protože jsem ve funkci ředitelky a hospituju v hodinách, že pokud je někdo učitel a je z pedagogického směru, takže opravdu s tím nesmírně bojuje a že potom je to potom hodně o výměně názoru, možnost prostě podívat se na jiné hodiny nebo si v dalším vzdělávání pedagogů prostě nějaký rozšířit možnosti výuky. S tím souhlasím, ale není to úplně tak nastaveno, řeknu, že určitá poměrná část učitelů opravdu přichází do praxe už vyzbrojena nějakou vlastní zkušeností. Ale souhlasím s váma to, co říkáte vy, že je to určitě jako bezvadné vidět někoho jiného, anebo vidět sama sebe potom třeba, protože já třeba i při hospitacích, kdy mám hodnotit učitele, od nich sbírám a okatě jim to říkám, že jsem okopírovala prostě jejich metody, že se mi to hrozně líbilo a použila jsem to v jiném předmětu. Takže to jsem si chtěla jenom zastat tady na té straně, že ta přece jenom ti učitelé nějakým způsobem přicházejí jakoby připraveni, ale není to ideální, ale je to v každém zaměstnání stejné. Když studujete, jste, dejme tomu, profesionál, ale papírový. Ta praxe teprve vám řekne, jestli budete nebo nebudete úspěšní.